Tak, developer update, tohle by měl být uh, ve finále, je to aktualizovaný 3. října, což je včíra, takže to bude vlastně, tohle to jsou změny, které ve finále, oni udělali nějaké vydání, bylo nějakým způsobem PTBčko a v závislosti na datech z, z public testu si řekli, hele, tohle, tohle je dobrý, hele, tohle je špatný, musíme to předělat. Takže, co si týče toho moríčka, mori update, tam hodně mluvili o tom, lidi tam jako byli takový šeraký skrz ty odměny, takže revertly, že Ivory and Ebony Memento Mori offerings once again allow the to, to kill who have been hooked twice. To znamená, že předtím to bylo tak, že jste nemohli, respektive ta myšlenka toho Morička byla, že jste prostě mohli zabít pouze posledního. Uh, a pak se dostali do toho bonus blood pointy. Takže to revertly, ve mám ten Mori už ty vole předělávají asi po třetí, furt to zkouší a zase to furt vrací zpátky. Ať se kurňa už rozhodnou a řeknou, hele, prostě bude to tak a nazdar, hrajte to, nebo hrajte. Retired, Cypress Memento Mori offering has been retired. Cypress Memento Mori je teda, Ebony je červený a Cypress je teda ten žlutý. To znamená, oni žlutý dali pri... Vy to Jo, to je žlutý. Já vám se to nezobrazoval, sorry. <laughs> Vypadí, to nevadí, to nebylo to jo. Dev note. We've received a lot of feedback about the changes made in the Ivory and Ebony Memento Mori offerings during the PTB. Uh, this came down to the loss of mid-match kills, group photo opportunities as well as concerns. Tak, jako výsledek, Cypress Memento Mori offering je nyní obsolete, to je něco s omeletou. <laughs> a bude teda jakoby zrušeno, to znamená, že žlutý mori bude pryč. Nabídneme milion blood pointů for any unused offerings which you can claim simply by logging in between October of. Aha. Tady píšou. We will offer 1 million blood points for any unused offerings. To znamená, že nabídnou jeden milion blood pointů za každý nepoužitej offering. To je č... Mám 50 postav, na kterých mám 30 offeringů. Takže já dostanu 50 tisíc milionů blood Pointu, jo. To trošku přepálili, ne, what the fuck. Lukáši, co? Eee, cože? To co asi ta se asi přepsali, vole. Podle mě dostaneš prostě jeden milion a nazdar. To není jako any, to znamená, že jakmile ti nějaký bude prostě chybět, tak dostaneš instantně naučit, naučit milion, jako, jako revenge. Nevím, protože jakoby dohromady to bylo za každý, jakože. To spíš za jakýkoliv, ne za každý. Ne, tam není every, tam je any. Moje angličtina je fakt dobrá, ale někdy to jako, někdy to jako, počkej, někdy to jako může být třeba jako matečný. Nevím, vole, do p***, uvidíme. <laughs> ne, nechápu to. těch 50 milionů by stejně trvalo dlouho. No to bych jako, to bych tady normálně si nainstaloval nějaký autoklikr a měl bych prestiž asi na čtyřech různých uh, postavách instantně stovku. <laughs> no, Hele, Skulmerča, no, news Skulmerča, něco nového. Dostane 5% hejst, pokud je sudvý skenovaný a aspoň 5 po té, co byl mu daný, jo, po té, co jste placeli dron, nebo jste změnili jeho rotaci. Takže jí stejně dali speed, prostě, oni ho sebrali, ale dali, teď teď ho dali závis jenom za předpokladu, že zrovna pošleš nový drona. No, ona těm jakoby ztratí čas, no, tak jí zase ten čas trochu dali. Increase hindered, uh, scan by dron na 8, zase revertli z na 8, bylo to z 10 na 5 a pak tady z 5 na 8. Rychlost rotace byla 85, teď dali 95. Decrease movement speed while deploying a drone. Jo, snížili speed, když jako deployuje to dron. Jo, oni dali speed, pokud někoho naskenuje, ale sebrali speed, pokud někoho nějaký ten dron pokládá. Okay, Fast volty nejsou, není detekovány dronama. Takže ji trochu upravili, jenom tak decentně zase jako malinka tady balans. Jel byli Inkles Overdrive Chance of Moment Speed na 12 z 11,5, OK, dali mu větší speed v Overdriveu, OK. Oh, Distortion, počkej, počkej. Reintroduce token. Tokens now charge over 30 seconds while in chase. Up to a maximum of 2. Yes! Distortion is back! Let's go, motherfuckers! No ne, úplně, ale to je přesně to, co jsem, jsem říkal, že, by tam, že, to, že to nerfili trošku moc, že by tam aspoň jeden, dva tokeny, aspoň dva, tři tokeny z těch pěti, to bych to pochopil. Jakoby... To znamená, že ty, když se budeš čísovat s killerem, tak jsi schopný nabít si až dva. To je dobrý, to už je jakoby hratelnější, to už, jakoby, už to není úplně zabitý. Zanšin. Souvíce, kteří dropnou paletou, bude jejich aura zobrazena pro bosmi vteřin, to je nový. Jo, předtím to bylo, že budou poblíž droplý palety. Aha. Uh, reintroduced aura reading for Palec od... Aha! Na 32 metrů, takže to zvýšili na 32 metrů, spodních 16, jestli dobře pamatuju. Že vy jste museli být na vzdálenost 16 metrů od té palety, kde se někdo schovával, takže to bylo 32. A odstranili tam, že to ne... Aha. Takže vám to zobrazí... Aha, takže se zase úplně pojeb... Předtím to bylo tak, že vy jste vlastně. To já musím na to udělat další, podle mě, další video. Ty vole. Takže zančím, tak Tactics, Další trošku změna je v tom slova smyslu, že vlastně předtím to bylo tak, že vy jste tu survíky viděli poblíž těch dropnutých palet. Teď ponovu to vzrušili a vidíte pouze uh, auru toho survíka, který tu paletu dropnul, a ne na 16 metrů, na 32 metrů od vás. Takže uvidíte vlastně jenom, hej, tam je ten beček dropnutý paletu, to je celý. Mm, asi to revealu bylo moc. No, no. Chápu, ale by to škoda, no, mohl to být další reveal perk pro killera. Corrective action, opravování, tak, change corrective action, good skill check. Aha. Tak to zase změnili, protože předtím to bylo, že když, ne, když ten survík to netrefil, ten váš kolega, tak to hodil dokonce great skill check, ne good skill check, ale great, takže to reverzli zase zpátky na obyčejný good skill check, to znamená, že to ale udělá to dobrý, OK. Ale je tam nějaká novinka. Pokud se corrective action aktivuje, objeví to aura, survíka, který myslí skilček po podobu pár vteřin. Takže na něj budete moc ukazovat takhle prstem. Hej, to byl ty, ty hajzle. To byla kytka, se mi tady posunula. A <laughs> to je dobrý. A je tam teda odstraněný to, že, že, to má range. To znamená, že musí být vyloženě na tom stejným healu, lomeno opravování druhou. Jo, oni tam nějaký silný combo no. No, že oni jakoby schválně asi pravděpodobně ty sklčeky kazali a tak dále, no, asi to bylo přepálený. A co se týče deadboundu, change effect now ends when losing a health state. Jo, no a předtím to bylo nadimenzovaný tak, že vlastně vy jste uh, neměli radius po celou hru do té doby, když se nebyl pověšený, tak to změnili a je to do té doby, než vás hitne killer. Takže se musíte nechat dát hit, pokud chcete slyšet jeho terorádius. OK, no. Takže se to týká vlastně prakticky. Jsem celkem rád to mori, už fakt ty vlece už skoro jak to mori chtějí udělat. Tohle je to furt, jo, chcem, nechcem, e, finishing mori, chcem, nechcem, nevím. Skull Merchant, I don't give a fuck. Měl byli vůbec, mě nezajímá. Distortion jsem rád, ale jo, ale jo. Ten zančín je tak trošku tak, škoda na to jsem se celkem těšil, jak budou lidi chodit a schovávat se u těch droplejch palet a je budu zabíjet. Projektiv, má jako dobrý, asi neměl. Dobrý.